Tak dobrý večer. Je mi ctí vás tady přivítat na dnešní přednášce a představit vám pana profesora Michala Stehlíka, náměstka generálního ředitele Národního muzea a historika působící na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, který si pro nás dnes večer představil přednášku o historii vztahu Ukrajiny a Ruska a vlastně pozadí historické toho konfliktu nyní probíhajícího. Tak. Dobře, děkuji za slovo, tak dobrý den všem. Vždycky na začátek, protože teď těch ukrajinských přednášek, když to řeknu v uvozovkách, je docela hodně. Říkám, nejsem ukrajinista, rusista, jsem historik moderních dějin, ale jsem oslovován z více stran, tak se snažím vlastně z toho, co je ve veřejném prostoru, ukázat nějaké širší souvislosti. Když to vezmu trošku od základu, nebojte se, nebudu vás unavovat hodinami středověkých dějin Ukrajiny, ale i vzhledem k tomu, jak třeba pojem Kyjevská Rus funguje v tom veřejném prostoru od facebookových memů, že v době Kyjevské Rusy ještě Moskva vůbec neexistovala a vlastně hraje se se středověkem jako s argumentem, tak je docela důležité se podívat na některé základní momenty. Čili půjdu velmi stručně od vlastně toho středověkého a ten obrovský zelený flek je Kyjevská Rus v době největší slávy. Takže ta tradice velkého státu, který funguje od nějakého 9. století dál, o tom budu mluvit krátce, je prostě obrovská mezi severem Evropy a v podstatě jihem. A tahle ta velká historická tradice se používá v tom vlastně veřejném prostoru, ať už na ruské nebo ukrajinské straně. Zcela zásadní, což je podobné nám, ale hrozně nepodobné v tom, jak je to složité, je ukrajinské dějiny jsou v podstatě dějinama širšího regionu. Prostě bez znalosti Pobaltí, Polska, Běloruska, Ruska nejsme vůbec schopni pochopit to, jak ten stát má vůbec dneska identitu nebo ten národ, kde jí hledá. Čili širší region je zcela zásadní. 19. století Ukrajina a Ukrajinci si prošli hodně podobné s námi ve smyslu národního obrození toho, co známe opravdu až jako ze středoškolského pojetí. Ale to zásadní, o co se teď hraje, je nějaký pohled na to 20. století. To znamená komunistická první kapitola, druhá světová válka, poválečná druhá komunistická kapitola. A více se logicky asi budu věnovat i tomu, co se stane po roce 1991. Uvědomme si, že je to vlastně více než 30 let, to je více než jedna generace, která žije už jiné podmínky, než třeba jsme vnímali v rámci studené války nebo železné opony. A schválně tam mám v samostatnosti, ale v problémech. Tady ani ta válka, ani ta situace nespadly úplně z nebe. Ten kontext je bohužel jako mnohaletý, včetně nějakých vztahů v tom širším regionu. Pak maličký fokus na Ukrajinu a nás a logicky, v čím se bude trošku proplétat to Rusko. Čili to je spíš struktura toho, jak se vlastně dívat na vlastně Ukrajinu z hlediska její dějin, kontextu směrem k Rusku a třeba toho, co se využívá pro ten veřejný prostor. Opravdu začnu někde v 9. století, ale právě schválně, protože my máme takovou špatnou vlastnost, ale logickou, že přenášíme naši historickou zkušenost do minulosti a z minulosti si bereme něco pro nás aktuálního a proto můžeme mezi Kyjevem a Moskvou po sobě metat argumenty, kdo tady byl dřív, kdo je starší, kdo je kulturnější. V něčem si připadám, že jsme se vrátili do 19. století, kdy si budeme z Němci říkat, kdo měl starší rukopis, jo? Kdo je starší národ. Ty dějiny se staly úplně stejným argumentem a klackem, že si vytahujeme, řekneme, podívejte se, v době, kdy jste tam měli bažinu, tak bychom stavěli kostely. Jo? Tak takhle to funguje teď v tom veřejném prostoru. Při tomto zakotvení Kyjevské Rusy, zejména po tom 10. století, kdy dochází k přijetí křesťanství a prvních zákonů, je primárně křesťanskou identitou. Dokonce říkám rád příkladem významnými a vnímanými svědci té doby v Kyjevské Rusi byl svatý Václav a svatá Ludmila. Ta identita není národní, natož jazyková, etnická. Ta je pomístní, ve smyslu tady žiju, to je to vlastenectví, které, jestli vůbec pojem vlastenectví dáme na středověk, ale ta identita je prostě křesťanská, když se přijme to křesťanství. Nehrajme argumenty 19. a 20. století s 10. stoletím. Ti lidé prostě vnímali svět úplně jinak, než ho vnímáme my, nehledě na to, že ty pojmy jim vůbec nic neříkali. A pak samozřejmě, já to mám schválně v malém vtipu, všichni si neseme přinejmenším od maturity Karla Havlíčka Borovského a křest svatého Vladimíra. No ale kde se křtí ten svatý Vladimír? No v Kyjevě. To je Kyjevská Rus. I to Rusko, které si potom bere nějakou identitu, tak je to tenhle ten prostor. Ale v tomhle prostoru se neodehrávají primárně etnické dějiny,
které budeme vidět následně. Tam se odehrávají křesťanské dějiny a maximálně dějiny mezi severem až Řeckem, kde prostě Kyjevská Rus funguje jako obrovská třeba obchodní trasa. Stejně jako původní pojem Rus, když si to vygooglujete, tak vlastně pochází z toho, že je to ten Severan, to je jako finský název pro Švédy nebo naopak. Ta doba je úplně jiná, než my vnímáme v tom veřejném prostoru. Obchod mezi severem a Řeckem je důležitý, je to obrovské území toho státu, to když se vrátím zpátky, když se podíváte, které státy jsou dneska jako v tomhletom prostoru a ta identita historická je velmi, velmi silná. A to, co je důležité a bude hrát třeba roli pro Krym, my žijeme Krym v logice maximálně Chruščova, případně roku 2014, kdy ho Rusko obsadilo. Jenomže už někdy po 11., 12. až 13. století, 13. a výš, dochází k mongolským tatarským vpádům a vlastně Tataři si vytvoří svůj chanát na Krymu. To je původně prostě velmi dlouho obývané tatarské území po těchto nájezdech. A pak ty Tatary vytlačí Rusové, nikoli Ukrajinci. Čili i ta historická paměť toho Krymu je úplně jiná, než žijeme politiku Vladimíra Putina. Prostě je to, budu opakovat to slovo často, je to složité. Je to složité a není to, my ještě máme geografický problém, zase to vrátím zpátky. Když žijete svoji identitu jakoby v téhle šíři, a ten stát dneska vypadá rozhodně jinak jako Ukrajina, tak se podívejte hodně z vrchu na Google mapy, jak vypadá Česká republika. Jak ty hory nás obroubily už tisíc let zpátky a to je naše identita v té kotlině. A etnicky jsme se mohli střídat Němci, Češi, ale my ty hranice máme z velké části jako definované, dobře, jak jsme se prodloužili do Československa, pak jsme se vrátili zpátky, předtím do Rakouska, Uherska, ale ta samotná zemská hranice toho vlastenectví, ta je docela jasná i geograficky. A žijeme to opravdu jako velkou tradicí. Ukrajinské, dokonce i polské, natož běloruské dějiny a běloruské státy jsou tekuté v hranicích. Oni se posouvají. Tam jsou stovky kilometrů, které vůbec nemají tu logiku, kterou máme my, že žijeme v té kotlince a jsme tady jako na věky. Ten širší region, už jsem zmiňoval, že je zcela zásadní. To je to, co zneužívá, když to budu aktualizovat, Vladimír Putin velmi jako rád a použil to i po 24. únoru, že vlastně používá tezi, že Ukrajina nemá historickou státnost. No, že jako neexistovala, že Ukrajinu stvořil až Sovětský svaz a že díky tomu, že vzhledem k tomu, že tam jsou Rusové, že je to vlastně umělý stát i po roce 91 a zpochybňuje ten nárok Ukrajiny, vůbec nebere v potaz mezinárodní právo. Vůbec nebere v potaz, že existuje něco jako OSN a nějaká pravidla. Ale vezme historii a řekne, podívejte se, nikdy jste neměli stát a já si tam můžu sáhnout. Hodně to zjednodušuju, ale on tu historii používá naprosto brutálně tímhle způsobem i z toho, jak Rusové vnímají sebe sama. Z hlediska velmoci, o tom budu ještě mluvit. Ale kdybychom vzali jako tu čirou historickou realitu, tak na tom území, o kterém se dneska bavíme, s těmi tekutými hranicemi v rámci Ukrajiny, tak je to nejdřív nějaké Haličsko-Volyňské knížectví. Už jsem si říkal, že vaše fakulta jako sídlí teď v aktuální situaci jako v zajímavé čtvrti. Procházel jsem ulicí Litevskou, juknul jsem se do Volyňské a došel jsem do Ruské. Jo? Tak když se díváme, o čem se bavíme, tak tady je to jako opravdu včetně Omské a dalších. Jako to je region Prahy úplně úžasný. Každopádně ti silní hráči ve smyslu středověku a novověku se nenazývají Ukrajina. Ti silní hráči se nazývají Polsko a Litva. A zase, my dneska bereme Litvu jako ten státeček někde v Pobaltí, ale to byl obrovsky silný stát. Nakonec se vytváří i Polsko-Litevská unie, 14. století, potom další unie, v 16. století. Ta tradice toho území, o kterém dneska mluvíme, je Polsko-Litevská, nikoliv nějak zemsky ukrajinská. Prostě polští králové, litevští králové, ostatně Jagellonci, které máme my, to všechno přichází vlastně z tohohle území a nemáte něco, co byste nazvali klasickým novověkým ukrajinským státem. Ten obrázek je tady schválně. Maximálně se identita bere od toho kozáctví, od těch kozáků, kteří v podstatě jsou dost samostatní, teda taky se moc na zákony neohlíželi a byli schopni v podstatě nějakým způsobem vojensky fungovat. Je tady povstání v 17. století s velkým hrdinou Bohdanem Chmelnickým a je to fenomén kozáků, ale to území se historicky, zemsky, středověce, novověce pohybuje mezi polským zájmem a ruským zájmem. To je realita těch velkých středověkých států, které tady jsou. Neexistuje jako třetí hráč uvnitř nějaký ukrajinský zájem ve smyslu logiky tehdejší doby. Je to prostě, kdo bude silnější, Poláci nebo Rusové v nějaký moment. A s tou Litvou je to neuvěřitelně spojeno. Já když úplně přeskočím, kolik tisíců a tisíců lidí se vlastně vysídlilo z těch území, kdy žili, jakým jazykem mluvili. Dneska bereme Vilnius jako hlavní město Litvy jako automaticky.
To je polsko-židovské Vilno, které kolem roku 1945 mělo asi 5% Litevců. To je úplně jiné město. Vysídlený, přesídlený, zavraždění Židi za války, Poláci pryč. A to je jenom jeden malý příklad vlastně toho, jak se tam neuvěřitelně mění obyvatelstvo. Jo? Běloruská identita, která má problém sama se sebou, možná větší než ukrajinský. Je to hodně složité, za to slovo použiju. Už tehdy, v těch dějinách ty mapy a geografie fungují docela dobře. Už tehdy funguje Dněpr jako jistá pomyslná hranice mezi tím polským zájmem a tím ruským zájmem, včetně jako obyvatelstva. A vlastně 1654 levobřežní Dněpr v rámci Ruska, pravobřežní v rámci Polsko-Litevské unie. To jsou ty hráči, kteří v uvozovkách velmocensky hovoří v 17. století do tohohle území. Jakmile začne Polsko oslabovat, objeví se úplně jiný hráči, ale žádný z nich ještě není Ukrajina. Je to jenom území a lidé a do toho vstupují úplně jiné zájmy. Jeden z klíčů toho, co se žije v celém 20. století, opravdu tady už si saháme trošku na naše dějiny, když tam máte Marii Terezii na tom obrázku, tak je to dělení Polska. I polský stát vlastně končí někdy na tom konci 18. století a je založen zpětně až v roce 1918. To jak my bereme Polsko jako hyperhistorické, ono národně je historicky určitě ano. Tak velmoci ve smyslu Pruska, Rakouska a Ruska si rozdělí to polské území. A zase bavíme se o území, které vlastně dneska je Ukrajina. To znamená, Rusové si nechávají svoji významnou část, ale Polsko už není, čili Polsko-Litevskou unii a Poláky někdo musí nahradit. A z velké části je právě v tom území, které souvisí jako s dneškem, jako je Lvov a další, nahradí Rakousko. Halič, vlastně polská Halič, respektive dneska jako Halič polsko-ukrajinská, je rakouská. Dokonce ani nepatří k Uhersku, když je Rakousko-Uhersko, to se vládne z Vídně do té Haliče. Takže dneska, když si projdete Lvovem, nebo Černivci, nebo čímkoliv, tak uvidíte prostě stavby českého architekta Hlávky. Je to Rakousko. V něčem je to opravdu tradice. A problém té země dneska, zjednodušeně řečeno, neexistuje jedna Ukrajina. Těch Ukrajin je bohužel víc. Je to Ukrajina s tradicí Haliče, blízkosti Polska, je to Ukrajina velmi blízko Rusku, Luhanska, Doněck, to se tam neděje náhodou ani v rámci obyvatelstva. Možná, že jedna z nečekaných point této války bude to, že to, co Putin vlastně nechtěl, že vytvořil skutečnou ukrajinskou identitu i u těch ruských mluvících, když je začal ostřelovat. V podstatě to může být jako nečekaná pointa, ale těch Ukrajin je vlastně víc i vevnitř. Těch vlivů, které tam byly, polských, pruských, litevských, je to prostě neuvěřitelně jako barevná země v tomhle smyslu, že pokud bychom to měli srovnat s námi, tak my vlastně žijeme svůj jako česko-německý boj v těch dějinách, těch tisíce let. Ale tady máte Polsko, Litevsko, Prusko, Turecko dokonce. Máte Krymský chanát, který je v podstatě stále součástí toho celého území. Každopádně to dělení Polska je klíčové pro budoucí, řekněme, identitu, protože ta identita Ukrajiny od Dněpru jakoby k nám je více západnější a je logicky rakouská svým způsobem. Byť samozřejmě obyvatelstvo mluví slovansky a tak dál. Zatímco identita těch, kdo byli pod těmi Rusy jako stále, tak je to mnohem, mnohem složitější. Nehledě na polsko-ukrajinský vztah z hlediska obyvatel a natož Rusko, rusko-ukrajinský. Když půjdeme dál, abych se posunul vlastně k tomu, co ti Ukrajinci vlastně žijí dnes, to je velmi podobné nám, když jsem jako řekl, v těch základních schématech, jako národní obrození, teď to má ty bardy, má to ten jazyk, literaturu. A tady se poprvé začne objevovat něco, co bychom nazvali tou moderní ukrajinskou identitou se vším všudy. To znamená, jdete přes jazyk, jazykem jdete k literatuře a přes literaturu jdete ke kultuře, no a pak chcete politickou moc. To jsou prostě stupínky jako nacionality v tom 19. století, včetně toho, co se děje na Ukrajině. A zase je revoluce 1848 a je to haličská část, která píše císaři, že chce nějakou míru, buď autonomie nebo uznání. Není to celá Ukrajina, ta neexistuje. Je to haličská část, kde se vlastně v té Haliči začíná budovat identita. Bohužel v těch etnických sporech, které nás budou čekat v tom 20. století, tak ta identita Ukrajinců i Poláků v té Haliči v podstatě byla hodně opřena o absolutní spor, který končil velmi krvavě za druhé války. Mezi Poláky a Ukrajinci. Teď nechávám Rusy úplně stranou. To je velmi složitý vztah, který má za sebou až 10 000 mrtvých v rámci toho, co se děje za druhé války. Čili těch identit je tady víc, ale úplně jako velmi podobně jako u nás. Prostě vznikají první noviny, jmenují se Haličská hvězda 1848. Dokonce Halič má podobně jako Češi mají zemský sněm, tak je Haličský sněm,
kde už je prohlášení ukrajinské svébytnosti. Opravdu se dostáváme do toho motivu. 19. století přineslo národní povědomí a tou identitou už není země. Kdybych to srovnal s námi, tak bych byl trošku cimrmanovský, že pro lidi žijící tady platilo dlouho, že jejich vlast je spíše bémiš. Němčina to má hezky rozlišený. Zatímco jakmile jste přišli k tomu jazyku, tak my jsme chtěli tu zemi, aby byla čechiš. To je jako drobná niance, ale ten jazyk začne hrát prostě zásadní roli. A identita už není opřena, že tady žiju i s jiným jazykovým prostorem, ale identita je, já patřím k tomu kmeni, který mluví takhle, který má tuhle literaturu. Jenomže když to potom vyostříte v rámci válek, tak ten kmen začne zabíjet jiný kmen, když to úplně zjednoduším, což se tady stane v tomhle prostoru, velmi jako radikálně. Po roce 1900 významný historik Hruševský píše esej o dějinách ukrajinského národa. Čili tady se během půl století odehraje vlastně velmi podobná věc, jako se odehraje u Čechů, u těch relativně dřív, rozhodně u Slováků, ve velmi podobném období. Rusíni řeší svoji vlastní identitu, to je ještě další jako jiná Ukrajina. Ale každopádně už můžeme mluvit o něčem, že v tom etnickém principu je tady národ, který mluví svým jazykem, má představu o svých dějinách, velmi složitou, protože jak jsem už jenom naznačil ten středověk a novověk, je to jako složitější. Ale každopádně nemůžeme ho mazat z mapy, že nemá historický stát, čili nebude existovat. To bychom se dostali do úplně jiné debaty, že nejhůř jsou na tom teď v dějinách posledních několik set let Kurdové, kterých je spousta a stát nemají dodnes. Což je úplně jiná temná kapitola o jiných velmocích ještě mimo jiné. Ale je to velmi podobný princip, ten přirozenoprávní směrem k státnosti. Konec první války přinese vlastně něco, co bychom nazvali jako to národní vzedmutí. A zase, já se musím trošku jako historik smát, vlastně válka na Ukrajině, odstoupíme Donbas, neodstoupíme Donbas, střely v ulicích. A my máme tu svoji historickou paměť a říkáme, to známe, to je 68. to přijeli Rusové, nebo to známe, to je Mnichov 38, to se nám stalo, když nám sebrali kus toho území. Protože nasazujeme svoje dějiny na dějiny někoho jiného, abychom to nějak pochopili, aspoň nějak. Když se podíváte, co se děje Ukrajincům za posledních 100 let, tak je to naprosto nesrovnatelné. Během první války tam předusá prostě fronta tam a zpátky. To jsou prostě jako mrtví. Teď jsem se díval na nějaké fotky, prostě v roce 1915 je velká bitva o pevnost Přemysl. To je ta, co je dneska na polském území, přes kterou jdou ty uprchlíci. Pak máte fotku 1941, jak Přemysl zase obsazují Němci. Tam se děje něco mnohem jako dynamičtějšího, než my máme při všem protektorátu a vší hrůze staného práva. Tady jsou prostě miliony mrtvých, tam a zpět. To je prostě úplně jiná historická zkušenost, ještě za první války. Ukrajinci sami chtějí mít samostatnost, to znamená, je tady nějaký pokus o ukrajinskou národní revoluci, vyhlášení autonomní Ukrajinské lidové republiky, dokonce tam máte tu známku jako Ukrajinská národná republika, už je tam snaha o státnost, snaha o něco, co známe my. Nám se to povedlo, když to řeknu s Masarykem, Polákům taky, Ukrajincům ne, ve smyslu své státnosti. Oni se zase dostanou mezi Polsko, Rusko, Německo a konec války. A zase jsou spíš subjektem, že ty velmoci se přes ně jakoby předusají, dohodnou se, chvilku to mají Němci, když Lenin uzavře mír, potom zase se Němci musí stáhnout, přijdou Poláci, Sověti, pak si to rozdělí. Zase tady nemáte k roku 18, 19, 20, což my už tady jako dýcháme tu republiku, tak tam nemáte samostatnou státnost. A zase je to území součástí nějakých jako her těch větších států nebo okolí. A zase, jak jsou ty dějiny vlastně jako velmi subjektivní dle národů, tak my prostě přeženu to. Máme ty Fangle 28. října 18, tam máme svůj stát. Tady se bojuje další 3 roky, jako velmi krvavě. A teprve v roce 21 se uzavře mír, kdy se definuje, jak to území má vypadat. To jsou úplně jiný dějiny, které zase my nebereme. No a ukrajinské obyvatelstvo se ocitlo v Polsku, ocitlo se v sovětském Rusku, ocitlo se dokonce v Rumunsku v rámci jihu a ocitlo se u nás v rámci podkarpatské Rusy. Zase je rozstříháno mezi vlastně velmoci nějakým ryským mírem roku 1921. A pak přijde ta jako obrovská, v první fázi rozhodně jako jednoznačně negativní zkušenost s tím, co se odehraje na Ukrajině během až zejména stalinského Ruska, protože první válka a občanská válka si tam vyžádají asi 1,5 milionu obětí. To je prostě jako Praha. Ti lidé jsou pryč. V první fázi
se snaží zejména ta Leninova vláda vlastně posílit i ukrajinskou identitu, aby měli důvod být spokojeni s tím sovětským státem. A to je chvilička 20. let. Ale pak za Stalina začne centralizace, rusifikace a to, co už budeme znát jenom v různých vlnách. Jo? Vznik sovětského člověka. A navíc Ukrajina nebyla úplně poddajná a tou centralizací a šíleností v rámci kolektivizace a tlaku na venkov sebrali těm, když to řeknu zjednodušeně, sebrali těm rolníkům poslední pšenici na zasetí, čili vypukl brutální hladomor. Ale hladomor stylu, že odhadované oběti jsou nejméně 6 milionů lidí. Hladomorem. Tohle je jedna z nejjemnějších fotografií, co jsem si jako vytáhl z toho hladomoru let 32-33. Odhaduje se možná až 10 milionů. Kdyby to bylo jenom 6, tak jsou to všichni Slováci. To je takovej zásah do té společnosti. Prostě děti, ženy, ohromný miliony lidí, kanibalismus, nejhorší věci, co si dovedete představit v rámci toho, co se odehrává ve 30. letech na Ukrajině pod Stalinem. Tohle mají v paměti. Zelenský s tím pracuje. Zelenský, když prostě chce vybudit v posledních dnech, tak sleduju, co všechno twitruje, tak on na tom tweetu napíše, naše zkušenosti s Moskvou jsou mezi Hladomorem a Černobylem. On používá ta velká historická razítka, aby řekl pozor, vždycky to bylo špatně. Ale tohle je neuvěřitelná věc, co se vlastně těm Ukrajincům jako stane v úvozovkách. A v té době mimo jiné je jedním z hlavních komunistů, kteří vládnou Ukrajině, mladý Nikita Chruščov. Ten hodný, hodnější po Stalinovi. Ne, úplně ne teda. Jsou to prostě neuvěřitelné zásahy. No a pak přijde jako něco vlastně temnějšího, než bychom jako čekali. Protože jestli něco, tak ukrajinské dějiny rozhodně nejsou černobílé, aby na jedné straně byli dobří a na druhé straně byli špatní. To, co se stane za druhé války, je tak neuvěřitelný zásah zejména do polsko-ukrajinských vztahů. Protože převalí se tady fronta, Němci, Sověti. Ale v mezičase vlastně ty Ukrajinci, kteří chtějí vlastní státnost, mají buď špatnou nebo horší volbu. Oni zažili Stalina, zažili hladomor a část těch obyvatel vítá ty Němce, protože je osvobodí od těch bolševiků. Jenomže vítají jenom jiný zlo. To je špatná volba. Nemůžete mít dobrou. A to je mimo jiné důvod, proč pro mě až neuvěřitelně, protože to je pitomost se vším všudy, Putin včetně těch veřejných projevů, včetně toho, co v Lužníkách vyvěsil jako hlavní transparent, do toho ruského národa cpe denacifikujme Ukrajinu. Jako proboha, tam 80 let spali nacisti, aby se dneska zbudili a byli denacifikováni. To je hra na tu ruskou paměť. Vidíte, oni se tehdy spojili s Hitlerem a my si to všichni pamatujeme. Je to hra na ruskou paměť. Když mluví Putin o dějinách a argumentuje, tak nemluví k Evropské unii, mluví k Rusům. Vytahuje jejich obrazy velikosti. A vůči Ukrajině to funguje právě proto, že tady byl slušně řečeno nejednoznačný vztah vůči tomu, jako jak se zachovat ve chvíli té druhé války. Prostě je to mezi nacisty a komunisty. Část Ukrajinců je v Rudé armádě a bojuje třeba zase proti nacistům. Je to prostě velmi jako složité. Do toho vznikne ukrajinská povstalecká armáda, kterou chtějí naopak Němci využít jako v týlu těch Rusů, čili vlastně fakt nemáte dobrou volbu. V té době Stepan Bandera, ty banderovci, sedí v koncentráku jako v Německu, oni ho převezou prostě na ten východ, aby ta armáda byla jako silnější. Prostě se s tím hraje jako s figurkou. No ale pak nastane přesně to, pro co si dneska docela vážím polský politiky, že se přesto dokázala přenést. V letech 43 a 44 ta ukrajinská povstalecká armáda, ta UPA, vyvraždí na Volyni 10 000 Poláků, Židů i Čechů. Ale jako vyvraždí, to je možná 150 000 lidí. To je genocida. Ukrajinci vůči Polákům. Když čtete Timothy Snydera jako historika, tak to jsou scény, kdy prostě vletí nějaká jednotka do vesnice a ptá se vás, jakým jazykem mluvíte. A vy nevíte, jako, co to je za jednotku. Jestli se přiznám k Polákům nebo k Ukrajincům, a když to řeknu špatně, tak mě zabijou. A jsou tisíce a tisíce mrtvých. To je ohromná jako temná skvrna i na tom jako polsko-ukrajinském vztahu. Jenomže naopak, po válce zase Poláci rozjedou operaci Vysla a začnou likvidovat ty banderovce a do toho dalších asi 150 000 lidí přesídlí z tohohle území na západ, protože hranice se šoupla. Ani Poláci nemají své hranice, kde je měli. Po válce se vlastně stáhli, protože Rusko si vzalo své a oni si posunuli zase k Německu. A osídlili to těmi Ukrajinci. Tady se prostě statisíce lidí se tady pohybují, statisíce lidí umírají, ale je to polsko-ukrajinský problém v něčem. To, jak se to zahladilo v následných desetiletích, je jako úžasný příklad. Právě Snyder píše, že i Poláci dokázali udržet historii mimo diplomacii. Že by si neustále museli vyčítat v podstatě
co my máme jako z deklarací z Němci v rámci 3 milionů vysídlených, tak tady jsou jako ty mrtví. Fyzicky, rodiny, rody, vesnice. To je úplně jiná historická zkušenost. Po druhé válce opět, když to jenom budeme sčítat, úbytek obyvatelstva, úplně jasné zakotvení v Sovětském svazu, velkou složitostí, která se musí hladit, jsou ty vztahy mezi Ukrajinou a Polskem, protože teď jsou Poláci v tom východním táboře. Teď jsou součástí toho komunismu, tak se všichni musíme mít rádi. To je něco jako Miss NDR, jako Německá demokratická republika, německý voják, který žije v NDR, střílel do vzduchu takzvaně, protože to byli ty nacisti zároveň. To je velmi složitý, jako jak ty vztahy si rovnat. A do toho je tam prostě obrovský mlčení o těch krvavých dějinách. Jako to se nesmí, protože by to budilo ty vášně. Ta druhá kapitola, to je to, kdy budeme směrovat už mezi tím Hladomorem a Černobylem, to je ta druhá historická zkušenost. Je tady snaha o vytvoření jako identity něčeho, jako je sovětský člověk. Čili ani ne ruský, ani ne ukrajinský, ani ne kazašský, ale sovětský. Ale ve vnímání Moskvy sovětský rovná se ruský. Čili v jisté fázi je tam snaha o rusifikaci. A zase jsme v situaci, kdy přesouváte obyvatele, rusifikujete obyvatelstvo. To prostě nepřišlo s Putinem, to jsou prostě vlny, které se neustále vrací ve snaze toho velkého Ruska. To je půlka 19. století. Samoděržavý národ, armáda, pravoslaví. To se vám furt vrací v momentech posledních 200 let. Po roce 53 je to relativní uvolňování. V roce 54 přidělí Sovětský svaz Krym Ukrajině. Protože do té doby to byl tatarský chanát. Tuším, že na konci 18. století ho obsadilo Rusko. Ve smyslu Petěrburku, je to ruské území, kde mají to loďstvo. A v roce 54 ho přidělí Ukrajině, protože uvnitř Sovětského svazu je to jedno, jak se to přehodí. Proto oni argumentují v roce 14, nikdy vám Krym neměl patřit po roce 91, po rozpadu Sovětského svazu. On byl vždycky náš a dostali jste ho přidělen. No, že v mezičase Stalin vysídlil Tatary a je tam jiná genocida. To jsou prostě mnohem barvitější dějiny, které my vlastně nejsme schopni ani vnímat, jak se to prostě pohybuje v těchto území. Začíná tam něco, co bych nazval implicitní rusifikací, prostě snahu tu ruštinu dostávat. Ta čísla jsou docela zajímavá, že ta horní tabulka v roce 1960 vychází 46% v ukrajinštině, ale v roce 1980 už je to jenom 19%. No, ta ruština se začne jako vtlačovat. Knihy v roce 60 je to 90% knih, které vám vyjdou na území v ukrajinštině, ale v roce 1980 je to 24%. Rusifikace jako je pozvolná. Na rozdíl od toho, ta čísla dole je identita těch lidí při průzkumech. I když ta Moskva takhle tlačí, tak v roce 59 cítí být Ukrajinci 93% a v roce 79 pořád ještě 89%. To je zase to, že v dějinách prostě ty věci nejdou rychle. Rychle jde vražda. Ale kdybych to srovnal s námi, komunismus nezvítězí nad církví a katolíky v 50. letech, v tím tlakem, ale v 70. Musí přijít další generace, musí to být pozvolný tlak a je to úplně jiná situace. A tady je to podobně. Ten čas hraje roli. No a pak je tam fotka Černobylu, který má v té paměti takovou tu jako klasický příběh té ukrajinské paměti. Dobře, bouchala elektrárna. Chtěli jste to v Moskvě zatajit a nechali jste nás v tom v první fázi. Jo, to je další paměť. Prostě nechali jste nás umřít. Bylo vám to jedno. Důležitější bylo mlčet před celým světem, že radioaktivní mrak jde někam na Švédsko a v dubnu to bouchne a ještě 1. května se v Kyjevě zahajuje cyklistický závod míru. A ty lidi nestáhnou, ty je tam prostě nechají. To je další paměť, která je jako velmi silná ve smyslu, jako jak se k nám ta Moskva chová. A tady přichází jako křižovatka toho rozpadu Sovětského svazu. A vlastně, já tomu říkám, že Češi žijí v osmičkách. 38, 48, 68. Rusové žijí v jedničkách. V roce 41 velká vlastenecká válka. Nerozvíte se o roce 39 a 41, že oni si obsadili Polsko s Hitlerem. Až když je napadl Hitler. A v roce 91, když končí Sovětský svaz. Fotografie z vily v Bělověžském lese, kde jsou představitelé tehdejších svazových republik Ukrajina, Bělorusko a Rusko, ten nejvyšší je Jelcin. A podepsali v prosinci 91 takzvané Bělovežské dohody, že se to prostě dělí a padá to. Zajímavé na tom je, nebo vtipné, zajímavé, smutné, že tehdy byl prezidentem Sovětského svazu stále existujícího státu Michail Gorbačov. Oni mu to už jenom zatelefonovali, že končí ten stát. Prostě ze zdola to šlo, že se to prostě rozdělí. Ukrajina samozřejmě je na tom složitě, ty hranice nejsou jasné, je to velmi složitý vztah s Ruskem, dokonce
tehdejší administrativa prezidenta Bushe staršího relativně tlačila na Ukrajinu, aby nevyhlašovala referendum, aby se neosamostatňovala Američani. Z jednoho prostého diplomatického důvodu. Čím víc vznikne států na východě, tím budou nejasnější hranice, víme, kde je jaké obyvatelstvo, budou to spory národnostní. Radši, ať si to řeší Sovětský svaz v jednom státě, než abychom my mezinárodně řešili problém. Což nenastane, prostě referendum, vyhlášení samostatné Ukrajiny, všechno v uvozovkách funguje, ale nezbavíte se toho množství ruského obyvatelstva vůbec nikde. Riga, Tallinn, Vilnius. Když si jenom progooglujete hlavní města pobaltských zemí, tak tuším, že Tallinn se teprve nedávno dostal na číslo, že má přes 50% Estonců. 53% Estonců v hlavním městě Estonska. Riga, Vilnius. Prostě to Pobaltí má úplně stejný problém. To, co se děje na Podněstří zase v rámci Moldávie. Prostě je to starý princip 19. století. Máte národnost, národ, který žije mimo hranice svého státu. Pseudo takhle. A ta identita není zemská, ale je jazyková. A já říkám trošku ve vtipu, kdyby měl Orbán dvojnásobnou zemi a větší armádu, tak taky bude bojovat za zahraniční Maďary. Ten princip používá úplně stejně, on jim dal volební právo dokonce, aby měl podporu. Čili tenhle princip tady furt jako funguje, ať chceme nebo ne. Ukrajina si řekne o mezinárodní garance, takže v roce 1994 se zřekne svých jaderných zbraní a všechny velmoci ve smyslu Ruska, Spojených států, Spojeného království řeknou ano, my garantujeme. A zase zpátky, často říkám, jako jak ty dějiny fakt nevnímáme, my hrajeme i doteď hru Vladimíra Putina v jedné věci, že souhlasíme s tím, že o světě rozhodují velmoci. To je konec první války, to je Versailles. Tady si u stolu sedneme, co jsme vyhráli, a namalujeme vám mapu. Takhle vznikne Československo, takhle vzniknou, protože namaluje se to těma velkejma. Po roce 45 to tež, tohle patří tobě, tohle patří nám. A jak může dát mezinárodní garanci v roce 94 nějaké tři státy země čtvrtému? No protože je to půdorys mimo Francie vítězů druhé světové války. Tady se hraje pořád na to velmocenské a i Putinova teze vůči veřejnosti ruské je, my jsme stále ta velmoc, my jsme prostě Balšoje, my chceme být tohle. A tohle funguje i v těch zárukách a jak vidno, každá záruka podobného typu, jak říká jeden z mých učitelů, je mluvící papír. Když to jeden začne porušovat, tak už půjdete jenom dál a dál, co s tím vlastně lze dělat. No, to je jenom o dohodě. Vymahatelnost, sankce a tak dál. Ale rok 91, proto mluvím, že jsou Rusové v jedničkách, je obrovský frustrační datum. Není mnoho jako nenáviděnějších lidí, než je Gorbačov a Jelcin v Rusku. Protože oni je zbavili té velikosti ve vědomí toho národa. To jsou ti zlí. No, dneska Putin kritizuje i Lenina za špatnou národnostní politiku, ale ti zlí jsou Gorbačov s Jelcinem. A to, co se stane, teď prostě teď běžíme těch 30 let té samostatnosti. To už je hodně politologie, než možná historie. Bych ani neměl, ale musím. A vlastně žijeme několik logik. Vyrovnávání se s komunistickou minulostí. Tam je to mnohem ostřejší než u nás. Tam se těmi oligarchy stanou ti šéfové komunistických podniků. Tam v podstatě to, že my si říkáme, jak to tady bylo s Kellnerem a fondy a Koženým a vším, tak tam je to na první dobrou, prostě se přenesou ty elity a prostě rozeberou si tu zemi. Obrovská korupce, oligarchizace, prostě několik mocných lidí, kteří to ovládají. A navíc je to národnostní problém, to musíte jako přidat k tomu, a to je třeba střídání těch proruských a protiruských prezidentů. No nejdřív je tam prostě Leonid Kravčuk, velmi krátce, protože jsou obrovské finanční problémy, to je spíš v uvozovkách ukrajinské strany. Pak je Kučma, který spíše je v uvozovkách té ruské, ale dělá spoustu reform, snaží se. A pak se to ještě víc vyostří, kde vlastně jsou prezidentské volby Janukovič versus Juščenko, to už je hodně blízko, 2004. Obrovský spor o ty volby a tam už je to úplně jako na první dobrou proruský proti ruský. Už to hraje tuhle hru i v rámci obyvatelstva, voleb a máte zemi, proto mluvím o několika Ukrajinách, kdy vlastně nakonec ten Janukovič v jisté fázi se stane prezidentem následně a nakonec stejně v rámci sporu uteče do Ruska, kde je dodnes. Prostě najednou tady nemáte jednu Ukrajinu. Ten problém je mnohem hlubší z hlediska ekonomických problémů, z hlediska národnostních problémů, historicky se sousedy. Opravdu jako těžké. Zjevuje se ten banderovský problém. Ten problém té úpis té druhé světové války, protože třeba tuším Juščenko udělal to, ještě když byl prezidentem, taky vidíte ten jeho obličej zjevně po otravě nějakými dioxiny, protože Rusové jako zkoušeli lecos, dokonce otrávit prezidentského kandidáta. Juščenko udělí Banderovi posmrtně titul hrdina Ukrajiny. Tomu, který je spojovaný s tou genocidou.
Západ to kritizuje, ten další prezident, ten proruský Janukovič to zase stáhne, že nechce provokovat. Ty dějiny tady neuvěřitelně působí v tom jako... A proto zase zpátky Rusko používá vy fašisty. Jste fašisti a vy jste byli takhle zlí, ale přesouvá tam argumentaci 80 let starou. To prostě funguje úplně jinak. Otázka, že se k tomu část té politiky hlásí. A pak se to dá velmi jednoduše používat. Proto nám připadá úplně nesmyslné, když ve zprávách slyšíte Rusy, kteří říkají, ale tam my bijeme ty fašisty. Nám to přijde jako úplný nonsens. S naší historickou zkušeností, jim ne. Ať už to může být jako demagogie, propaganda, výplach mozku, ale jim to nepřijde tak absurdní ve chvíli, kdy někdejší prezident Ukrajiny řekl, že Bandera je hrdina. To je vlastně špatná argumentace potom jako do toho veřejného prostoru. Samozřejmě fenomén i dalších politiků, jako je Julia Tymošenková, s velkými zase ekonomickými problémy, spor o plyn. Plyn se stane jako zásadním prostorem, protože jde z toho Ruska do té Evropy přes Ukrajinu a jsou tady obrovský problémy, které třeba řeší Mirek Topolánek, když jsme předsedou, Česká republika předsedá Evropský radě svého času, tak jsou to cesty jako na Ukrajinu, vyřešit průtočnost toho plynu, finance, jako opravdu složité. Janukovič, ten proruský, se stane prezidentem na 4 roky, pak v rámci politické krize uteče do toho Ruska a prezidentem se stane Petro Porošenko, což je čokoládový magnát, bych to řekl zjednodušeně. Jo. To vypadá, že se zjevil nějaký jako prezident a pak se podíváte na to CVčko, že to je jeden z těch nejbohatších po tom roce 1991, včetně vedení centrální banky a obrovských podniků. A je to zase ta jakoby korupční oligarchizace té země. Nic ve zpochybnění toho, že Rusko vpadlo do země, který nemá co dělat, když to řeknu mezinárodně právně. Ale vnímejme i ty problémy, které jsou vevnitř. Prostě svět fakt není černobílej ve smyslu jako rozporuplnosti dějin. To znamená, ty vztahy a i ten nacionalismus, který se tím pádem probouzí, je prostě jako velmi, velmi složitý. A my se pohybujeme někde v našem vztahu mezi Podkarpatskou Rusí, Masarykem v Kyjevě a Topolánkem ve chvíli řešení plynu, kdy vlastně máme nějak blízko i v rámci obrození. Je tady obrovská tradice, že když Sovětský svaz obsadí teda Ukrajinu, tak Masaryk dá i ze svých prostředků nebo prezidentských ohromný fond na podporu studentů. Ukrajinští, běloruští studenti v Praze mají ohromnou podporu přímo Masaryka a on vlastně jakoby říká, že tohle to je to, co musíme podporovat. Tlačí i na československou vládu, aby tady měli svoji knihovnu, téměř univerzitu. Je to ohromná podpora jako od něj. Mimo jiné, když byl na konci války v Kyjevě, tak to je jedno z málo míst, kde mu šlo o život. Tam prostě v jednom hotelu prostě byla střelba, Masaryk prchá prostě 68 letej někde ulicema. Pak na to vzpomíná, že to byla jediná chvíle, kdy ve válce byl takhle blízko té střelbě. Pak máme jako součást Československa Podkarpatskou Rus, nebo Zakarpatskou Ukrajinu, ta identita, co to vlastně je, podle toho, kdo to říká. Pak nám ji Stalin sebere, protože prostě řekne, hranice máte garantovány, a po válce řekne, obyvatelstvo chce k nám. A je tam. A komunistické období, to jsem zmínil, ale to, co je třeba fakt zajímavé, je tato Topolánkova mise 2009, kdy vlastně byl obrovský, první obrovský, nebo jeden z mnoha problém, plyn, distribuce, Ukrajina zastavila dodávky přes svoji zemi, chtěla vyšší platby, prostě bylo to velmi složité a řešila to Evropská komise, protože ta energetická závislost a náročnost je viditelná i v dnešní retorice. Všichni řeknou, podporujeme Ukrajinu, hlavně ať nám Rusko nepřestane posílat plyn, my jsme závislí. Tak to si je. Včera to řekl německý kancléř docela jasně. Nemůžeme ze dne na den vypnout, šli bychom do recese. Tečka. Válka, neválka. Musíme jednat v úvozovkách. A pak je to ten ruský fokus, ruský pohled. Já tu fotku tady mám jako schválně. Jednak ukrajinsko-ruské dějiny, nebo rusko-ukrajinské, jsou složité fakt od toho středověku, kdy si identitně budete říkat jako who is who. Jsou tady teze o velkém ruském impériu. Já jsem si vytáhl články někdy z roku 2009, kdy se řešila ta plynová krize a řešilo se, co Rusko vlastně chce. A Putin je tam 20 let, teď je, po roce 2000 nastoupil. A jeden z historiků tam má tezi, že Rusko nesní o demokracii, Rusko sní o velikosti. Jednak je tam to snění a jednak je tam to, jako my jsme byli velký a chceme být zase velký a musíme být velký. A to je to prostě snění o velkém ruském impériu. Proto jsem dávám tu fotku jako schválně, protože minulý rok to jako zarazilo některé, když ruský hokejisti nastoupili v retro dresech jako Sajus socialisty českých republik a bylo to jako hrozný, že se hlásí k té minulosti. No oni se hlásí. A já tu fotku dávám schválně, protože ten, kdo umí rusky, tak se podívá, co je tam napsáno jako za nima. A to už tam mají léta totiž. Ty dresy měli jednou.
ale to za sebou, tam mají léta. A tam je napsáno krásná mašina, rudá mašina. Tak se říkalo sovětským hokejistům pod Tichonovem od 70. 80. let. Ta identita, to opření se zpátky do té velikosti. A zase, já už to mám jako bonmot, který opakuju, 2 roky zpátky, myslím, že to sdílel a překládal Michal Romancov, bylo velké takové opravdu jako politrucké školení učitelů dějepisu. Jako, co mají v těch dějinách říkat. A ten Mendinský, který dneska vyjednává na té Ukrajině jako vrchní politruk Putinův, tam má takovou tezi, kterou budu parafrázovat. Říkal, musíme svět vrátit do chvíle, kdy nejméně polovina světa hleděla na svět našimi sovětskými brýlemi. Je jedno, že byly sovětské, ale hlavně byly naše. A to je to vědomí v podstatě vrátit se zpátky někam k tomu stolu, ve smyslu my rozhodujeme taky o tom, kdo a jak. A jakkoliv je to neracionální, spousta těch věcí, co se teď odehrávají, ta měsíční válka je neracionální, ale má úplně jiný důvody v tom snění o velikosti. Přes mrtvoli. Je to prostě mimo jako čas a prostor. A rok 91 je opravdu jako velký ruský trauma, který se neustále vyvzlínává, musíme být zpátky ve hře. A k tomu už patří modelování dějin, lži, polopravda. Prostě část ruského obyvatelstva ani neví, že jsem vpadli v 68. a říká, že nás 45. osvobodili a co máme za problém. Protože ty dějiny se tam neučí systematicky, jako u nás. Teď zakázali organizaci Memorial, která dělala jejich vlastní dějiny Gulagu a dalšího. To temné nebudem připomínat, ale byli jsme velcí. Elektrifikovali jsme zemi. Prostě je to jiný pohled. A ta retorika je hrozně podobná tomu, co se odehrávalo před rokem 89. Teď když čtete i ty analýzy, jak se odehrávají třeba ta jednání o míru, tak jeden z těch hlavních problémů uvnitř těch analýz je, že my jim nevěříme, že ten mír opravdu chtějí, i když na ta jednání přicházejí. Když ten partner jako vlastně reálně nevyjednává, jenom hraje nějakou hru, tak je to strašně složitý. A vlastně ten širší kontext, samozřejmě Evropská unie a NATO, což je pro Rusko velký nebezpečí, čím blížší hranice těchto států, myslím, že pobaltské státy si mohou jakoby opravdu zatleskat, jak tvrdě chtěli být v NATO. Protože pokud by Putin, což není, byl silnější, tak ten bílý flek dole, vlastně Moldavsko s Kišiněvem, není v žádných strukturách tohoto typu a ty by se mohli bát jako další, nehledě na to, že už tam mají, jo, je to vidět, když se podíváte tady, tenhle ten frňous, to už je odtržené území Podněstří s ruským obyvatelstvem. A Moldavie na ně nemá vliv v daný moment. A když prohlásí moldavští politici něco ve stylu, že by bylo dobře se spíše přihlásit a stát se autonomní součástí Rumunska, no tak se bojí. Prostě úplně jednoduchá pointa. To znamená, to je vlastně tenhle ten kontext i toho ruskojazyčného obyvatelstva. Pobaltské státy, Bělorusko, zase můj oblíbený Timothy Snyder, když psal Obnovu národů, budu doporučovat jako knihu, tak tam říká, podívejte se, co udělal Lukašenko během 20 let. Zrušil státní symboly Běloruska jako samostatného a vrátil se k sovětským symbolům, k sovětské vlajce v té barevnosti. V roce 94 se na prvním stupni asi 83% dětí učilo bělorusky. V roce 98 je to 7%. Je to rusifikace. I když ten stát podle mě už je reálně vazalský. Čili tady se znova vytváří nějaký půdorys, který jde opřít o tu minulost. A úplně klasicky jako hloupý příklad, vnitřní problémy rovná se udělám vnější expanzi, abych si je vyřešil a byl jsem za geroje. Je to dost zjednodušený, ale vlastně i tohle funguje jako princip. Nehledě na to, že svět je teď zaražen a v šoku a dělá sankce, ale co se dělo prostě v Gruzii v rámci zpochybnění té země, co se dělo v Grozném v rámci Čečenska. Čečenci pro nás byli ti islamističtí zlí, když to trošku zjednoduším na ten západ, jako ten Grozný vypadal stejně, jako dneska vypadá Mariupol. A sankce tohoto typu jako brutální nenastaly, nastaly nějaké. Ale pokud je o Kavkaz, pokud je o tenhle ten prostor, tam se to nechává Rusko. To je vlastně trošku jako jejich. Ta politika samozřejmě není černobílá, to jsou prostě zájmy, je to otázka prostě priorit. Tady je to tak flagrantní a navíc je to vlastně v Evropě, že to má úplně jinou reakci. Nehledě na sílu Ukrajiny, velikost a tak dál. A ruská role ve světě, taky to žijeme poslední léta, 10 let, 15 let, syrský konflikt, ruský vojáky, v podstatě ruský přístav, který je v Sýrii, pomoc Asadovi se vším všudy. Prostě realita. Já jsem byl v červenci minulého roku v Sýrii, v Latákii na severu, kde jsou ty Rusové, a jako jezdit zemí, kde vás prostě míjí ruské vojenské jako konvoje,
nemám ani tuhle historickou zkušenost. Jo? Já jsem prostě dítě konce 80. let. To je, ale připadal jsem si jako velmi zvláštně, prostě tam už ten Rus prostě byl normálně jako obsazen se vším všudy. A to jsme že nevnímali, ale samozřejmě politika byla trošku jiná. Samozřejmě můžu jenom doporučit, podívat se třeba poslední století v rámci těch dějin v Lidových novinách. Jako jeden z největších znalců historicky je Timothy Snyder, ta obnova národu, je fascinující četba, kdy vlastně zjišťujete, jak ty dějiny jsou nesamozřejmé. Jak to obyvatelstvo tady není zakotveno tisíc let v jednom prostoru jako u nás, když to trošku přeženu. Je to vlastně jiné. Jsou to jiné dějiny, které moc neznáme. A ty krvavé země jsou o toho horší, to už je vysloveně o tom nejhnusnějším období válek a mezi Hitlerem a Stalinem, co se děje v tomhle. A určitě z kulturních dějin Martin C. Putna, který také teď aktivněji vystupuje a ukazuje jako podobu toho Ruska, proč se to tam vlastně vyvzlínává pořád zpátky nahoru. Ale bylo by toho mnohem víc. Tak a už jsem vás zahltil příliš. Tak děkuji za pozornost. Samozřejmě, jestli máte nějaký dotaz, vždycky na začátku a na konci říkám, my historici máme zakázáno říkat, jak to dopadne, protože to nevíme. Takže v křišťálový koule nevedeme, dovedeme to popsat, jako co všechno to má v sobě, ale nevíme. Možná, jestli bych se mohla zeptat, já vím, že to je trošku jako porovnávat dvě nesrovnatelné věci, ale jestli byste teda třeba mohlo vzít, jak je ten vztah jako Ukrajina-Rusko a zrovna třeba ještě k tomu Polsku, z hlediska těch historických událostí, jestli by to šlo nějakým způsobem třeba ty kolerace, i jak to teďka zrovna jako funguje z hlediska toho postavení Polska. Jo. No, Poláci to mají zajímavé a těžké. Oni třeba byli, jeden malý příklad, oni byli první stát, který uznal nezávislost Ukrajiny v tom prosinci 1991. A tam teda Snyder to třeba hrozně chválí, říká, to je až neuvěřitelné po těch dějinách, co máme spolu, že Polsko bylo to, které řeklo, ano, jste samostatní a budeme mít dobré vztahy. A on to teda klade ještě jako, ne, že by ty Poláky tak chválili, říkal, tady se projevila polská emigrace, která byla nesmírně silná před rokem 89. Žila v Paříži, v New Yorku, byli to lidé opravdu jako veltmani. My jsme měli taky emigraci, ale ta Polska je trošku jako jiná kategorie. A oni vnesli do té polské politiky hned začátkem 90. let nutnost být jako v pořádku se svými sousedy, včetně německých vztahů. To byla ohromná jako... A dneska to Poláci potvrzují. Oni prostě přijímají miliony lidí s takhle těžkýma vztahama. No a Polsko má hlavně opravdu jako historicky zakotvenou negativní zkušenost s Ruskem, ale jako takovým způsobem můžete začít prostě dělením Polska přes několik povstání v 19. století, prostě naprosto krvavě potlačených. Rok 17, 18, 19, v podstatě armáda, nejdřív Pilsudský do Ruska, pak Rusové zpátky, prostě krvavé věci. I to, co se děje po druhé válce, kdy v Polsku v uvozovkách je chvíli občanská válka. Armia Krajova proti těm Rudejm, kdy prostě Poláci nechtějí být jenom jako pod tím komunismem. Nesmírně složitý vztah. Dlouhodobě obrovská polská ostražitost vůči Rusku. Jako nedůvěra. Mimo jiné si Polsko, na rozdíl od mnoha, který se zbavili armád, Polsko si nechává armádu právě proto, že vlastně nevěří těm mluvícím papírům. Jo, ale ten vztah je samozřejmě jako velmi složitý s obou stran a symbolicky Poláci mají za sebou Katyň. Se Stalin nechal popravit tisíce důstojníků a pak, když tam letí polský prezident, tak shodou okolností si spadne letadlou z Smolenska. Čili se vytvoří další mýtus, jako kačínského mýtus, jako dvou Katyní. Ta druhá bude jako složitější a ta první je jednoznačná. A zase Poláci ví, že tehdy se za války na ten západ na ně vykašlal. Jako Churchill a spol museli vědět, že to byli Rusové. Ale Rusové byli spojenec. Jako velmi složitá situace. Takže zrovna Polsko-Rusko je složité a naopak Ukrajinsko-Polské za mě je to vlastně doklad. Já tady jsem se snažil vylíčit možná příliš depresivně, že ty dějiny si nás jako tak pozřou, že pak vlastně nejsme schopni moc manévrovat a bereme si ty traumata. Poláci s Ukrajinci jsou výborný příklad, že ne vždy to trauma vyhraje. Že můžou mít i normální vztahy, jakkoliv složitý, normální vztahy bez toho, aby na sebe vytáhli zmasakrované Zvolině anebo zmasakrované Zvisly. Jde to. Je to složitý, ale jde to. A u Ruska úplně stejně Polsko má jako negativní konotaci. Je to prostě velmoc, kterou jsme měli, jako Rusové.
je, řekněme, identitně úplně jiná. Prostě je to ten západní katolicismus na východě, když to řeknu takhle. To, i to tam hraje roli. Takže prostě tam jsou obrovský rozdíly. Tak jo. My moc děkujeme panu profesoru, profesorovi. A tím to bych to chtěl ukončit a ještě jednou děkuji za moc přínosnou přednášku i vám, kteří jste přišli, i těm, kteří se připojili, a případně ten záznam z té přednášky bude k dostání na té stránce té události. Tak děkuji za pozvání a hezký večer, pokud možno v rámci situace. Děkuji. To bude mít moje žena radost. Díky.